Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Jestliže jste ve vánočním čase navštívili Klatovský kulturní dům, jistě neunikly vaší pozornosti vánoční stromky, které jej zkrášlují. Teď vám ukážeme, jak vznikaly. Již tradiční akce zdobení vánočních stromků se uskutečnila v Městském kulturním středisku v Klatovech a jsme moc rádi, že tentokrát přišlo během dnešního dne celkem 13 mateřských školek a děti ze základních škol, z družin mládeže. A jak vidíte i za mnou, opět si děti přinesly spoustu ozdob, které sami vyrobili, samozřejmě za pomoci svých úžasných paní učitelek. Děkujeme jak dětem, tak i paním učitelkám a přejeme jim krásné Vánoce a spoustu splněných přání. Zároveň všechny děti měly možnost navštívit naši výstavu Andělské Vánoce, protože k nám do kulturního domu se slédli andělé, ať to jsou perníkoví andělé z drátu, ale i od krajkářek. Na závěr dostali děti sladkou odměnu. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.